Víme, která bije. Studio Česko. Jak je bohatý český Ježíšek, to do značné míry závisí na vývozcích. A těm se v roce 2012 poměrně dařilo, což kvituje také ministr průmyslu a obchodu. Martin Kuba. Poměr českého exportu k hrubému domácímu produktu my vyvezeme asi za 3 biliony ročně zboží a HDP, hrubý domácí produkt, máme zhruba 3,8. To znamená, ten poměr je téměř největší v Evropě. A teď co se děje? My máme většinu toho exportu svázáno s tím, že ho vyvážíme do Evropy. My vyvážíme hodně do Evropy a evropská ekonomika klesá. To znamená, není v dobrém rozvoji a my se musíme dostat do situace, že musíme ten svůj export směřovat na ty třeba východní trhy, které jsou v úplně jiné fázi v toho vývoje. Začíná studio Česko. přijel sledování vás vítá Ondřej Černý a naším hostem je nový generální ředitel České exportní banky Jiří Klumpar. Dobrý den, vítejte. Dobrý den. Neúspěch vás může pozitivně nakopnout. Mně se to stalo, neúspěch jsem vzal jako výzvu, poučil se z nezdaru a stalo se to pro mě plusem. Konec citátů vašich dřívejších slov, kde a v čem jste neuspěl? Tak samozřejmě neúspět můžete v osobním životě, neúspět můžete v práci neúspět můžete v čemkoliv prostě děláte. Já jsem si z těch svých neúspěchů vždycky snažil brát to poučení v pozitivním slova smyslu. Ty neúspěchy mě nedeprimovaly a spíš mě nakoply pro další práci. A co vás nejvíc nakoplo? Nakoplo mě to, že si člověk uvědomí, že máte určité rezervy, že máte co zlepšovat a já jsem vždycky byl člověk, který přijímal výzvy a tak mě hrozně bavilo a hrozně jsem toužil potom, abych ty své nedostatky a ty své, ty své nedokonalosti zlepšoval a zlepšoval. Teď před máte novou výzvu a sice šéfování České exportní banky. Co v té pozici budete považovat za úspěch? Tak samozřejmě, pokud dojde k naplnění nějaké mé dlouhodobé vize o tom, jak by banka mohla vypadat za několik let, jak by mohla vypadat z pohledu vlastníků, akcionářů, jak by mohla vypadat z pohledu spolupracujících partnerských organizací i nakonec, a to v první míře, svých klientů. Jenom abychom si to upřesnili, tak vašimi akcionáři jsou ministerstva, čtyři česká ministerstva, ale tak skutečně, když se podíváme na současný stav, je tam něco, co by podle vás potřebovalo v rámci banky zásadně změnit? Myslíte v akcionářské struktuře? Ne, ne, samozřejmě, myslím ve vedení té banky, ve jejím směřování. To si vůbec nedovoluji vám klást takovou otázku, protože to není na vás, kdo bude akcionářem. tak pokud je o banku, tak samozřejmě my teď jako největší úkol cítíme nutnost. Připravit banku na plnění těch úkolů a těch cílů, které stanovuje exportní strategie České republiky na roky 2012 až 2020 a v tom, jak vlastně tu strategii pojmeme, jak ji transformujeme do těch praktických kroků, praktických rozhodování, na tom tedy já spatřuji teď tu největší výzvu a ten hlavní úkol pro banku. Tak ještě než se k těm podrobnostem dostaneme, tak vy jste uspěl v konkurzu mezi 12 jinými uchazeči, ale co vás vlastně vedlo vzít tuto výzvu? Tak byla to výzva, která pro mě znamenala možnost Využít uh, mých dosavadních zkušeností a zkušenosti uh, z bankovního sektoru, z finančního sektoru, uh, kterou jsem získal ve své uplynulé praxi. Čili byla to jakási uh, možnost uh, provedení syntézy uh, mých zkušeností jako centrálního bankéře, zkušeností jako bankéře v privátní bance a nakonec ještě uh, také zkušenosti uh, 8 let uh, z poradenských služeb v PricewaterhouseCoopers. A je to jiný svět, protože přece jenom v tuto chvíli jste v pozici člověka, který vede banku, která má primárně napomáhat českým exportérům, vlastně zvyšovat DPH, jako tam mluvil ministr průmyslu a obchodu Martin Kuba. Je to odlišné od toho privátního světa, nebo ne? Určitě, je to určitě odlišné už jenom v tom hlavním zadání, v tom privátním světě. Po vás akcionář chce, abyste tvořil zisk, abyste odváděl každoročně dividendy. Naše zadání je jiné, naše zadání je uh, podporovat export našemi finančními produkty, našimi finančními službami. K tomu je stát ochoten alokovat i určité nemalé finanční prostředky, čili čeká se od nás, že budeme efektivně zpravovat ty Vložené a ty svěřené finanční prostředky. Očekávání je jedna věc, druhá věc jsou možnosti. Dostal jste při svém nástupu do funkce volné ruce, nebo jste svázán přeci jenom nějakými mantinely, které vám akcionáři jasně stanovili? Pokud je o mantinely ze strany akcionářů, tak o žádných nevím a jinak jako bankéř i banka celá jsme vázáni mantinely, které stanovuje Česká národní banka, čili to podnikání musíme strukturovat, organizovat takovým způsobem, aby se, abychom se chovali obezřetně a abychom plnili ty limity České národní banky. Už před časem premiér České republiky Petr Nečas a také předseda občanské demokratické strany na jedné ze stranických akcí mluvil o tom, že právě na instituce typu České exportní banky do budoucna velmi spoléhá. Pokud dojde ke zpomalení ekonomického růstu v důsledku napjaté situace v eurozóně, budeme prosazovat usnadnění přístupu domácích firm k financování exportu podporou klíčových exportních institucí, například České exportní banky, exportní a garanční pojišťovací společnosti EGAP a Českomoravské záruční a rozvojové banky. Premiér Petr Nečas mluvil o jasné podpoře. Máte vy v tuto chvíli už jasno, jak ta podpora bude vypadat? To znamená, dostanete víc prostředků na to, abyste podpořili exportéry, nebo dostanete ještě volnější zadání? Co to je? Protože často politici něco říkají. Ale třeba podnikatelé si často stěžují, nám ani nevadí, že jsou vysoké daně, ale chceme mít jistotu, že budou trvat alespoň několik let. Co ta podpora znamená ve vašem případě? Takže v případě České exportní banky ta podpora znamená využití úvěrového potenciálu, který banka má. My máme velmi dobré ukazatele kapitálové přiměřenosti, čili jsme vybaveni velmi dobře na úvěrovou expanzi. Na druhé straně bych tu úvěrovou expanzi chtěl dělat způsobem, který by ve střednědobém horizontu řekněme horizontu Pěti let banku vyvedl z té řekněme, dosavadní závislosti na státní dotaci, každoroční státní dotaci. Mám tomu rozumět tak, že vy chcete banku dovést k tomu, že bude generovat ještě větší, nebo že bude generovat zisky, které budou snižovat ten státní příspěvek? Je to určitě zajímavý aspekt a budeme se tím v bance zabývat. Nezabýváme se tímto, tímto pohledem. Ne, nemluvil bych tady o generování zisku, ale o snižování řízení nějakého rizikového profilu banky tak, abychom dokázali ty cíle exportní strategie realizovat s minimálními nároky na státní rozpočet. Co to znamená, že když dojde k neúspěchu, že ta sanace ze státního rozpočtu nebo ze strany EGAPu bude co nejmenší? To bych takto neřekl. Jako pokud dojde k tomu katastrofickému scénáři a některý obchodní případ selže, tak pochopitelně budeme uplatňovat nástroje zajištění a pojištění tak, jak je máme v portfoliu nastavené. Co tady mám na mysli je to, abychom ten proces uh, vy už strukturovali a využili takovým způsobem, aby ta rizika byla předem měřitelná a předvídatelná. Čili je to o tom trošičku posílit tu monitorovací stránku věci, nenechat, nenechat ty věci nějak bez detailního dozoru. My budeme muset v bance se zamyslet nad tím, jak, jak ochránit naše investice. Víme, víte, že obchodujeme a působíme v zemích, kde třeba politická situace, ekonomická situace, není úplně transparentní, stabilní. Čili to jsou ty věci, kterými my se zabýváme a tady si myslím, že tím právě tím střednědobým cílem je strukturovat ten risk tak, abychom nemuseli nutit stát čerpat z peněz daňových poplatníků více, než je přiměřeně zdrávo. Pokud ale budete snižovat to riziko, bude vás vůbec ještě zapotřebí? Protože přece jenom vyplníte trochu jinou úlohu než komerční subjekty. Ty také půjčují firmám, ale samozřejmě on jdou do dalece menšího rizika. Vy musíte to riziko nést větší. Bude vás posléze tedy vůbec ještě potřeba? Myslím, že až takto v této podobě, kdyby banka dokázala rizikové obchody dělat bez rizikovým způsobem, k té, té situaci se nedostaneme, protože riziko neznamená, řídit riziko neznamená riziko eliminovat. Jo, to bychom pak nemohli dělat žádný biznis. Já jsem tady měl na mysli řídit riziko takovým způsobem, aby ty prostředky byly, řekněme, alokovány efektivně a abychom ty případy potenciálního selhání a čerpání těch pojistek, jak jste o nich mluvil, dotací ze státního rozpočtu, dokázali včas predikovat a včas řídit. Tak zkusme konkrétní příklad. Co je třeba podle vás přílišné riziko obchodu, do kterého by Česká exportní banka skutečně už nešla, protože je to za hranou? tak samozřejmě ty obchody musí splňovat naše parametry, vnitřní metodické parametry. Musí tam být odhad toho rizika, abychom věděli, jaké to riziko je z hlediska komerčního bankovnictví a jaké riziko tam máme, když řekněme, poskytneme úvěr za sazbu, která neodpovídá svou výší té rizikové marži. Jo, takže takže určitě pokud bychom tady mluvili o riziku, který by vytvářel ten rozdíl příliš veliký, neřeknu vám teďka přesně, jestli ta hranice bude tolik a tolik procentních bodů nebo základních bodů, tak přes tuto hranici my bychom nešli. Ale je to o tomto riziko měřit. Chceme měli riziko řídit, musíme ho umět měřit. Zkusme to ještě jinak, zkusme to teritoriálně. Jsou země, kdy vy máte naprosto jasno, že do nich, do toho rizika nepůjdete? Tak určitě jsou na světě země, do kterých bychom nemohli jít. Máme tady například i některé scénáře, které nám vlastně určují nějaké mezivládní, mezinárodní dohody, respektujeme pochopitelně určité blacklisty, seznamy, ofak a podobně, takže nepouštěli bychom se do zemí, kde Česká republika je vázána nějakým, Eh, nadnárodním, eh, buď to dohodou nebo právem, eh, v těchto zemích neobchodovat. To je taková ta první, první linie. Eh, druhá linie pak samozřejmě jsou země, kde hrozí třeba bezprostředně vypuknutí nějakého ozbrojeného konfliktu, kde máme indikované eh, velmi silné signály o tom, že například ekonomická situace z té země se prudce zhorší a v těchto zemích, v těchto zemích eh, asi bychom pochopitelně naše obchody dělat nechtěli nebo ani nemohli, protože ta míra rizika by byla příliš veliká. My jste ještě nebyl šéfem České exportní banky, ale přesto objem problematických úvěrů stoupl na rekordní výši 8,7 miliardy korun a v současnosti tvoří více než 10% portfolia banky. Co s tím do budoucna? Já už jsem tady naznačil, že vidím, vidím tu cestu uh, v několika směrech. Nejprve na začátku při... Spíš to myslím tak, že tam, kde jste se spálili, tam po druhé už ne? No určitě nechceme opakovat stejné chyby, čili poučení z krizového vývoje v tomto smyslu je velmi silné. Banka provádí zpětnou analýzu těch způsobů a důvodů selhání a bereme si z toho poučení a ten úvěrový proces a to, ten rozhodovací proces už se dnes odvíjí od těch, od těch zjištění, od těch zkušeností, které jsme si právě s těmi špatnými úvěry vyrobili a získali. Když jsme zmínili celý ten objem, tak v novinách se objevily informace o tom, že největším problémem České exportní banky jsou momentálně obchody turnovské firmy s klostroj v Rusku a že hrozí, že stát by tam mohl přijít až o více než 5 miliard korun. Je to pravda? Je tento případ určitě patří mezi ty sledované, kterými se intenzivně zabýváme. Ta situace není jednoduchá. Řešíme ji a pochopitelně se budeme snažit ten finanční dopad minimalizovat. Tak ještě jinak, máte pro daňové poplatníky dobrou zprávu, že to číslo je skutečně tak katastrofické, že k němu nakonec nedojde? Ta zpráva už nemůže být dobrá v tuto chvíli a věříme, že to číslo bude menší říká šéf České exportní banky Jiří Klumpar, který je dnes hostem Studia Česko. To můžete sledovat buď na UPC Express, anebo také poslouchat ve vysílání Rádia Česko. Export v České republice, jak už jsme slyšeli, tvoří neuvěřitelných 80% hrubého domácího produktu. Když se podíváme na tu vaši pomoc vaší banky, tak jak výrazně může právě podpora ze strany vaší banky se promítnout do toho DPH? Dá se to vyčíslit? Tak dá se to vyčíslit určitě objemem poskytnutých úvěrů, poskytnutého financování. V letošním roce nebo v roce 2012 opět přesáhneme tu hranici 20 miliard korun a naším ambicí, na, naším plánem pro uh, ten příští rok je uh, pokusit se o až o 25 miliard. Až tak to skokově? Protože přece jenom to je čtvrtinový nárůst? No, my budeme přes 20 miliard, čili ten nárůst nebude tak veliký. Přesto je to poměrně ambiciozní číslo, ale primárně zatím ta čísla generují velké podniky, které vyvážejí například velké investiční celky. Je to cesta, kterou chcete jít i do budoucna, nebo je podle vás potenciál malých a středních firm do budoucna větší? Určitě nechceme jít cestou utlumování financování velkých investičních akcí. Dovolili by vám to vůbec akcionáři no, typu Ministerstva Průmyslu? Nebylo by to ani rozumné, protože tito velcí exportéři, vlastně dodavatele, velkých investičních celků na sebe nabalují právě tu skupinu, právě ten segment těch malých a středních podniků, čili dá se na to dívat i tak, že prostřednictvím takovýchto akcí především, především tedy podporujeme ty malé a střední podniky jako subdodavatele do těchto, do těchto akcí. A máte sám pro sebe alespoň představu čísla, kolik z toho objemu těch půjček by měly tvořit právě malé a střední podniky? Je to do 10% nebo ještě méně? Hmm. Myslíte, v letošním roce aktuální? Stav, do, budoucna, nebo, vaše vize. do budoucna určitě větší, nicméně ten přístup je takový, že nechceme, nechceme tu diversifikaci, klientskou segmentov, segmentovou diversifikaci dosahovat nějakým utlumovat, utlumovým programem v segmentu, který nám teď funguje dobře. Je to tedy tak, že v tuto chvíli je to prostě tak, že v zahraničí je větší zájem od velké celky, kde ještě velmi výrazně pomáhá ekonomická diplomacie typu českých zastoupení v zahraničí a toto je cesta, která českému průmyslu a vlastně celé české ekonomice napomáhá výrazně více? Určitě, určitě je to nutné brát v úvahu, nicméně banka připraví a nabídne na trh také služby, finanční služby a produkty právě pro malé a střední podniky, které budou, které budou fungovat v roli prvoexportéru. Čili chceme, chceme vytvořit takový systém, aby si mohli zkusit export i na vlastní kůži a nebýt závislí jenom na těch zprostředkovatelích, ale aby si to zkusili i sami. To jsou, řekněme, exportéři malí a velcí, ale důležité jsou také destinace. A podle bývalého ministra průmyslu a obchodu Milana Urbana je jasné, kam by se do budoucna měl český export hnát. A my jsme závislí na exportu a jestli něco potřebujeme, tak z té krize se vyexportovat. A když to nepůjde do Evropy, tak musíme jít mimo Evropu, musíme diverzifikovat náš zahraniční obchod a tedy udělat vše pro cíleně z hlediska strategie, abychom uspěli na těch azijských trzích, ať je to Čína, Indie, Větnam, nebo na trzích Latinské Ameriky. Jedině tudy vede cesta, abychom prostě vyráběli zboží, které také někde prodáme. Má Milan Urban pravdu, nebo vidíte ještě jiné destinace, kam by se měl český export zaměřit? Má pravdu, můžeme jmenovat také některé státy Jižní Afriky, ale tam bych byl velmi selektivní. E, ta, jinak ta teritoria zmíněná e, východní, jihovýchodní Asie určitě platí, e, Jižní Amerika to tež. A budete mít e, například úvěrové limity pro jednotlivé oblasti a pro jednotlivé exportéry, abyste ještě více zmírnili ta možná rizika? Nebo tam, kde je prostě zájem, tam půjdou peníze. Já bych o těch limitech e, nerad mluvil nějakým absolutním způsobem. Určitě e, i tu teritoriální diversifikaci, já bych ji chtěl spíše, aby banka dos, ji dosáhla tím, že e, umožní rychlejší růst v těch teritoriích, e, která jsou prioritní, aniž bychom utlumovali aktivity naše, aktivity našich exportérů v těch zemích, které jsou tradiční. A zvládnete to sami s pomocí těch exportérů, nebo je skutečně nezbytné, aby vám v této záležitosti pomohli čeští diplomaté? Protože v minulosti jsme byli svědky toho, jak se Ministerstvo průmyslu a obchodu s Ministerstvem zahraničí nechci říct, že přelo, ale minimálně kočkovali se o tom, kdo tedy bude zastupovat v české ekonomické zájmy. Je, řekněme, toto ta priorita, která vždy otevírá ty dveře? Tak je to určitě důležitý faktor. Úspěch a fungování hospodářských zastoupení při velvyslanectvích je obchodních zastoupení je určitě důležitý v prvek pro nás a my se na to chceme spoléhat. Nicméně určitě těch možností máme víc, čili dá se tam, dá se tam pak ta struktura těch zastoupení ministerstva zahraničních věcí doplnit ještě také o projekt a záměr, záměr vybudování nějaké sítě zastoupení, vlastních zastoupení České exportní banky. Budete rozšiřovat? Kde jsme již začali, začali, máme tady pilotní projekt v Rusku, v tuto chvíli ten projekt vyhodnocujeme, chceme udělat z tohoto vyhodnocení nějaké závěry a plán, jakým způsobem expanzi podpořit nebo tu diverzifikaci teritoriální podpořit také větší přítomnosti České exportní banky v těch klíčových teritoriích. Tak v tuto chvíli ta data, která máte k dispozici, říkají vám, ano, je to správná cesta, měli bychom se po ní vydat? Data nám říkají, ano, je to správná cesta, nicméně díváme, chceme se dívat také na vůbec strategii, obchodní strategii banky a potřeby banky. Čili já tady musím skloubit potřeby českého exportu s tím, aby banka ty procesy u sebe uvnitř dobře zvládala, aby měla jasno, co vlastně od těch obchodních zastoupení očekává, protože tam může být celá řada funkcí, celá řada aktivit. My budeme muset říct, které ty funkce, které ty aktivity jsou pro nás důležité, abychom kapacity, které jsou samozřejmě omezené, směrovali a směřovali nad tím správným způsobem. A jak by ta zastoupení měla fungovat? Bude to součást České, na České ambasádě, protože to by vám někdo mohl říct. Podívejte se, ministerstvo průmyslu tam má své lidi, proč tam mít ještě zástupce České exportní přesně banky. Tak, přesně tak, čili my budeme velmi selektivně k tomu přistupovat a bude Budeme se pouštět do teritorií až po velmi pečlivém zvážení takového jakoby celkového business plánu, abychom měli zvážena všechna pro a proti potenciál toho trhu. Zda tam už Česká republika nemá to zastoupení nějakým jiným efektivním způsobem. Toto všechno budeme brát, brát samozřejmě v úvahu. A budete mít poslední slovo, nebo nakonec bude skutečně na ministerstvech zahraničí a průmyslu obchodu, které vám řeknou ano nebo ne? No, poslední slovo, já bych to tak neřekl. Určitě bych tu záležitost chtěl koordinovat se všemi zúčastněnými. Vy jste mluvil o Rusku, tam má řekněme Česká exportní banka napůjčováno nejvíce peněz, zhruba polovinu. Půjdete dál touto cestou, nebo ten trh už je? Uvozovkách na sice, na vy se chcete zaměřit skutečně na Asie a na Jižní Afriku? Ten, ten trh v Rusku samozřejmě na sice není. Jak jsem říkal, pokud jde o Rusko jako specifické teritorium, tak tam chceme zlepšit naše procesy monitoringu těch obchodních případů. Jinak se domnívám, že nebrání nic v tom pokračovat v těch obchodních aktivitách. Bylo by přeci úplně hloupé abychom opouštěli trhy tam, kde jsme etablovaní, tam, kde umíme ty věci profinancovat, kde umíme ty export podpořit, to by opravdu asi i ve světě vyvolalo asi takové útrpné úsměvy a já bych tohle, tohle skutečně asi nechtěl připustit. Tak Rusko je specifická oblast, ale co třeba Turecko, Irák a podobné oblasti? Jsou to místa, protože často se říká, ano, to jsou oblasti, my jsme opustili například euh, dobré vazby v Iráku, jsou to místa, kam se opět vrátit? Určitě jsou to destinace, kde je velká poptávka po našem exportu, po našich produktech, po našich službách, takže. Tyto, tyto oblasti, tyto, tato teritoria budeme určitě sledovat a budeme v nich ty aktivity rozvíjet. A nějaká perla, o které se nemluví, máte vyhlédnu tu? No, zatím, zatím ne, zatím, zatím tak daleko jsme se v tom hodnocení těch teritorií nedostali. Teď mluvíme o Azii, mluvil jste o Jižní Africe, ale není to až příliš rizikový region? Afrika je celý rizikový region v té Jižní Americe. Pochopitelně každého napadne hnedka, hnedka Mexiko, případně Chile, případně Argentina. Já tam vidím i některé další destinace, například Brazílii. Ale určitě i ve směru na Jižní a v Ameriku bychom museli postupovat opravdu tím výběrovým způsobem a pečlivě si vybrat, kam, ty, kam to úsilí, kam to financování zaměříme. Tak Brazílie je jednou ze zemí Briku, kde se očekává velký nárůst, ale co třeba Venezuela? Je to pro vás v tuto chvíli až příliš riziková destinace? Z mého osobního pohledu zatím jsem to neprobíral s našimi riskovými manažery, ale. Ta politická situace se mi tam nezdá, nezdá uh, vhodná, vůbec bezpečná pro nás. Vezmeme-li si ty snahy o znárodňování firem, vyhánění vlastně zahraničních investorů. To jsou všechno signály, které nám opravdu zvedají ten červený praporek hmm. a v tuto chvíli Venezuela asi ne. A nepřichází někdy někdo ze zástupců buď ministerstva zahraničí nebo průmyslu obchodu, kdo vám říká ale pomožte tam, zkuste tam investovat, je to... Sice vaše riziko, ale my vám dáváme tuto dobrou radu. Já jsem se s takovou formou intervence zatím nesetkal. A nebojíte se, že to přijde? Uh, myslím si, že uh, co může přijít, bude uh, taková vzájemná komunikace. Já jsem tu komunikaci už zahájil, čili jak s ministerstvem zahraničí, tak s ministerstvem financí, tak s ministerstvem uh, průmyslu a obchodu. A, Zatím opravdu se nebojím toho, že bychom tu diskozi vykolejili do nějakých takovýchto extrémních, extrémních scénářů. Tak to bylo dnešní studio Česko a naším hostem byl nový generální ředitel České exportní banky Jiří Klumpar. Děkujeme, že jste přišel někdy příště ve vysílání Rádia Česko 5 naslyšenou. Děkuji, nashledanou. A naschledanou buď ve vysílání UPC Express, anebo také naslyšenou ve vysílání Rádia Česko se těší Ondřej Černý. A nezapomeňte další informace, třeba i o Jiřím Klumparovi, můžete najít na internetové adrese radiočesko.cz. Studio Česko.